Takže ahoj lidi, tady je Kogi a vítám vás u dalšího dílu Miliniere, nebo Miliniere, a nevím prostě jak se říká, prostě se to nenaučím. Napsali jste mi různý věci, jak se to píše, tady mám tu Want of Negate, už jste se měli všimnout, že to má anglicky. Tak, tady proskoumáme tu novou vesnici, ou. Oh, jak jsem to trhal, to se mi nějak nezdá. Uvidíme, snad to bude v pohodě. Tak, hop. To je fakt zajímavý moment. A gas to zvýším trošku uměle. Tak, tadyhle vidíme, že to je nějaká farma, nejspíš nějaká májová, nebo nevím, prostě, jak bych to identifikoval. Každopádně se tady koukne, tady mají, o, oh, tady mají nějaký farmy. Hop, hop. Skákačka to asi nebude, že jo? Jak? Jo? Tak, co tu máme za úkol? Nauzi Nouri Mura, Nouri Mura. Resting, odpočíváš, jo. Watashi wato temo kurate na imasu. Já nerozumím, neumím a neumím. Taking asim bla bla bla. Nic nemáte. Žádně nic nestavíte, jo. Populace, military. To je nějaká obrana, Tak tady můžeme vidět nějaký mašutany, mišutů a takový kraviny. Tak, co tu máme dál? Potřebujete Oakwood, ale Oakwood. Oakwood. Nemám žádný wood. Wood, any, jakýkoliv, nějaký, a Oak. Oakwood, co bude Oakwood? To bude něco ze stromu, ale nevím, který. Co tady, kupuješ cobblestone, jo? Ještě tam takhle cobblestone, nebo jak se to dělá takhle, jo? Jenom, no takhle. Tak ho kup. No, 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 no. A jak se to jako prodává? Pravím, levím. Vím, jasně to kupuješ, ale jak to kupuješ? Jo, takhle. Dostal jsem jeden denír. A co vantku, nechceš koupit mě k ničemu? Vidím, že bych vás zase začaroval, takhle nějak očeká, tak se to dělá. Ha, čáry. A to se ničí, aha, tím se ničí vesnička. Je, yeah, malej, Yukawa Kato Ona Ananoku. Ty jsi pěkná. No jo, tak jdeme dál. Je tma, můžu tady u vás přespat Wakanyoko Mikumotu? O, o, o. Tak já bych potřeboval někde ukrát nějaký strom. A tam nějaký troly. Není tohle Oak? Samozřejmě vám to nekradu. Ne, to je nějaký tač. O, jak je nějaký dub nebo takový, nevím. Tak, kde mají nějaký dřevo? Tady nikde nějaký žádný dřevo. Všude je to vykácený, nevím prostě, co si myslíte. To pošla pucha. Tak ne. Noční lupič. A to je strom. Jediný tu čeká na mě. A nepotkal jsem tady žádnýho toho káceče jich. Takový to kácím stromy a... Bohví co ještě. Tak. Vrátíme se a vyspíme se u nich. Pěkně tu přespíme. Jen tak na zkoušku jsem zkusil švihnout nějaký ten kmen, jestli to bude ubrát. Bude to docela pěkný, to se mi líbí. Tak a co ještě takhle? Co je? Jo, já to musím prodat asi. Ok. Kde jsi ty? Kde jsi ten prodávající? Ty tu nejsi. Jo, hello. Já bych chtěla obchodovat. A no, dívám tady hodně takhle workbenchku. Postavím si to u vás postel. Pokud vám to nebude vadit. A dobrou noc. Super, tak jsme se vyspali, do růžova, odpočívají všichni. Já jsem taky odpočinutý. Hajme Katocho a hlava nějaký ty vesnice. O, co tam bylo? Praise. Reputace, jo, nemám moc.
Ej, ty jdeš ty na obchodník, co? Pojď. Selling, prodáváš, ok. A chceš tohle koupit? Nechceš. Wood. Touch. Touch. Udon. Tak. Oakwood. No dobře, no. Chcete tak prostě koupit nějaký Oakwood a planky? Planky nemám, nebo proč to nechceš? Pojď sem, pojď sem! Heil. No, nevím. Zase mi tady řve ta hudba, se omlouvám. Tak, jdeme dál se kouknout, co tu máte. Tak nějaký to dřevo budu potřebovat. A tady bych potřeboval nějaký uhlí. A železo se taky hodí samozřejmě. Tak, pěkně to vykopem. Já mám tady ty gold ozdoby, tak nevím, to asi pak prodáme někdy ta drahu na nějakém černém trhu nebo tak. Jestli to něco takového je. Jak omlouvám se, to není se smooth lightingem, ale nějak mi to blblo. A nejsou to žádný příšery jsme neviděl. Mám to na peaceful. Mám, jsem blbej. Ach jo. No si říká, je to nějaký takový ne, moc akční, hop. To se tu zasek nějak. Prasátko, pres. Když jsi tu nějak zaplet. Hele, tady je uhlí. Těžíme uhlí a půjdeme jim to prodat. Půjdeme jim prodat, očkej, tyhle ty vlastně sklo nechtěli, co? Ještě nějaký dřevo furt samý. A přemýšlíme si jenom mít pomoc někam jinam do jiné vesnice. Tohle je taková nic moc, no. Když tam ve, tak tadyhle je tady akorát ta naše můza, na můza. Ale žádná pořádná vesnička. Jinak úplně se mi strašně líbí, jak se tady po tom světě rozesetí ty různý ty, takový ty různý, bych to řekl. Monumenty, ne momenty. Tak, ale kam bych tady chtěl k vám a tady si něco ukrát, teda samozřejmě vypůjčit. Tak, chtěl bych si opít maso v prvním řadě. To bude chvíli trvat a tady jaká prodáváš 34, čeho to máš? 34 dřeva. A potřebujete 46, tak proč mi ho prodáváš? Tak tohle klidně prodám. Dva deniéry, nevím. Za jedno blbý dřevo, jo. To si děláte srandu. Rýže. Paperwood, hoč. Zajímavý. Vy jste tady taková velká rodina. Dvě děti, a je tady z toho jedno. Resting. Odpočívej, odpočívej, já taky odpočívám. Čekám, až jsme tady vypálili to blbý. Hoho. Já to chci ukrást. Je. Trápný. Tak. Teď už nechci tohle, chci vypálit to sklo. A prodám jim, kupujete sklo? Sklo nekupujete. A já se vrátím do té svojí vesničky, tady se mi to nelíbí. Vy jste moc divný a máte nějaký šikmý oči. Trošku. Ví, moc ťamaní. Ťamaní. Co ty tady děláš? Watashi wa moto... Já neumím japonsky. Nebo co to je, vietnamština nebo watashi, to bude asi japonsky. Pam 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 pam. Oakwood. Need the project. Looking resource. Ale wood už mají. A potřebuju oakwood. A já nevím, co tím myslíš, tím myslíš kmeny nebo. No, já jsem tady vypadal, jak já půjdu tamhle zkusit natěžit. Tak je strom, hop. Hop.
Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Tak to je ten samý strom, že jo? Já věřím, že jo. Přemýšlím, kde se ubytuju, protože tadyhle fakt by mě zajímalo nějaká pěkná lesnička, ale by to pak bylo fakt pěkný a rozvíjelo se to pěkně. Zatím jsem našel nic, co by se mi tak líbilo. Takže si to vemu dál do světa, jako se strom nějaká další vesnička. 635 metrů je od nás ta vesnice, která je zamrznutá. Asi tam měl nějakou pohromu. Já vím, že asi to bylo nějak stopnutý, když tam jsem. Ale to nevadí. Tak, co? Kmen. Chcete kmen? Resting, odpočívej. Našumeli, pišulele. A tohleto. Chci denieri. Denieri. Ano, a je to tohle. Super. A tohle je přesně jak na stromy farma. Ale nevím, jestli už tam vešlo. No. Tak, tady se nám vypaluje to sklo. Mišuge, pošuge, resting, odpočívej. Tak já vám jdu natěžit další to dřevo teda, když tak chcete, a uvidíme, jestli něco postavíte. A tady se zapletlo nějaký NPCčko. Pojď sem, pojď sem. To máš nějak blbě postavený tady, hochu. Zase odpočívá, že bys třeba pracoval, tady máte nějaký stromy. Tak tadyhle těžíte strom, jo. To je zajímavý. Tam máte farmu, tady máte taky farmičku. Pěkný, pěkný. Jen tak dál, hoši, jen tak dál, ať mám z vás radost. Já vám tu vesnici jednou přeberu, nebojte se. Prase blbý. Chci umřít, víš, že chci umřít, pojď sem. Cože? Cože? Máš keci? Pojď sem, pojď sem. Cože, Watashika Uno Korea supportuje hajzl. Neférový. Watashima Kokome Terepe, bla bla bla. On mě kouká nějaký Japonec a neříkám to nějaký kraviny. Tak, ještě kolik potřebuji? Tam bylo nějakých 20, že jo? Takže potřebuji ještě dost. Třeba už teda mají, asi udělali z těch kmenů, nevím. Hop, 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 hop. Tam jsou nějaký kaktusy, kaktusy tam jsou. To by mohla být nějaká pěkná NPC vesnička v tom, tam v písku. Když jsem koukal na obrázky, to by bylo fakt luxusně. Uvidíme, uvidíme, takže to by mohlo stačit. A já jim půjdu nacpat to dřevo, ať se to třeba zblázněj. Hop, hop, hop. Lalalala, bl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 
No jo, zdlouho vydržel, co? Tak, a bych potřeboval s někým obchodovat, a tady je dobrý den. Rád bych vám prodal takhle dřevo. Už ho nechcete? Máte plno? Počkej, jako... Ty ho nechceš? Já jsem blbý, já jsem to kupoval. Ježiš, já jsem byl. To je tady, když pro ní klikáte, než koukáte. Tak, máte 46 dřeva a tak, takže byste mohli něco postavit, já jsem teda zvědavý. Tady máte ovečku, já vám ji zabiju. No moc nekoukej. Ty doufám, že budou mít rejži nějakou. A já bych se mohl třeba ubytovat tam nahoře. Tam by se mi to líbilo. A tady už jim roste rejže. Co to je rejže? Jo, rejže. Pevně věřím, že si ji zase zasadíte. Musím se taky přece něčeho se najíst, ne? Pěkná rejže, kámo. Jak sází, ne? Koukejte. To někdo krade a on mě tu nechá v pohodě úplně. O, tady máme nějaký další barák, no co to je za zase ruku?
Aha, stavíš. Tak stav. Tady trošku pomůžu, ale koukej takhle, tady to upravíme. To, lol, ty stavíš rychle. Kámo, ty jsi borec, hej. Ty jsi borec, hej. Lol. Ty jsi dobrý, chceš si mě helpnout nějak, nebo to zvládáš? Já myslím, že to zvládáš. Ale vypadá to docela divně, takhle já ti tady podložím takhle. Vypadá to líp, ne? Tak stav, já se půjdu vyspat nahoru. Vlastně ne nahoru, ne, protože ještě bych to nestihl postavit, takže. Já si tady dělám takovou nějakou svoji chalupu, anebo já se vyspu u nich. To je rychlejší a bezpečnější, že ano. Tak já se zase co teda postavíte uši. Já se tady u vás zatím vyspím, jestli vám to nebude vadit, samozřejmě, že nebude, že jo. Ahoj, rodinko, ahoj, moc na mě nekoukejte. Až mám pod prsenku, nebo to, co. Tak co, postavil jste něco nového? Já jsem nepadl, co se teda měli, a tady se něco staví. Tak my se koukneme teda. Co ty, jdeš zase stavět? Co? Cože? Nic, si. Tak, tady by se mělo něco stavět, tady se nic nestaví. Co tady nahoře? Tady taky to vypadá, že se na něčem dělá. Tadyhle už to bylo postavený, že jo? Docela mě štve, to není moc stromů. Má nějaký ten jejich hatašák. Tady to máte rejži. To bych vám mohl prodat. A já se půjdu kouknu nahoru, jestli by se mi tam líbilo. Nějak tam vystoupat. Slyším třást se kosti. Kostíky slyším. Tak, tam máte poušť, což je super. Tady takhle, tady nějak vykopu. Jsem si zase vybral místa, se vždycky vybral takový extrémní místa. Hop, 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 doufám, nespadnu někde. A jo, tady to bude akorát pro mě, akorát nevím, jak postavím schody dolů. A takhle budu mít krásný výhled, jak staví. No, teď otázka, jak se dostanu nahoru, takže já nesmím si použít nějaký dřevo a tady si udělám takhle žebřík. Protože. Já se tam kouknu takhle zatím, doufám, že to bude stačit, tak. Mám plný inventář. Hop, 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 hop. To nebude stačit. Tak, a tady bych mohl bydlet. A tamhle máme hodně stromů. A tady mám hnedka NPC vesničku, takže já myslím, že tady by to šlo. A tady to má krásně NPC vesničku vidět. Že budu moc krásně sledovat, jak se rozrůstají. Uvidíme, jak jim to půjde, když jim to nepůjde, tak je opustím. Tady se trošku nakopem. Co to mám navíc? Já to mám něco určitě navíc, co nechci. Třeba tohle, ale můžu sbírat tu hlínu. Ale zase se určitě hodí, zase se bude hodit. Tady si pošlím nějaký pěkný, epický, nějakou pěknou, epickou stavbu. Se znáte ty moje stavby, to nebyl asi nic moc zajímavého, ale pokusím se to udělat pěkný. Tak. Tady se mi to líbí, tady to je fakt pěkný, to je po dlouhé době, co se mi líbí nějaký místo nastavení. Tak tady máme dokonce i jeden strom, pozor, jeden strom. A tady můžete vidět znovu NPC vesničku a s krásným pohledem na NPC svět. Se s váma loučí Kogi, čau.